Zdravím lidi, vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, jak dokáže hmyz lézt po zdech, a ne Martin už by si měl koupit nový fixy na whiteboard. Takže mnoho z vás se asi divilo, proč pavouk dokáže lézt po stropě a jak ho nejlépe zabít. Nejlépe ho zabijete vysavačem a jak dokáže lézt po stropě vám hned vysvětlím. Je to kvůli tomu, že má na vlastně svých nohou drobné chloupky. A na těch chloupcích, vlastně na konci těch nohou, má ještě drobnější chloupky. Tyhle ty drobné chloupky se jmenují skopuly. Tyhle ty skopuly vlastně ve chvíli, kdy se dostanou do kontaktu s nějakou plochou, tak k ní přilnou. A přilnou jí jednoduchým mechanismem. Je to mechanismus, který se nazývá kapilární lepení. Vlastně jde o to, že pavouk nebo jiný hmyz dokáže vyloučit malé množství tekutiny, která pomůže k tomu, aby vlastně ty chloupky přilnuly k povrchu. V tu chvíli díky kapilárnímu lepení celá noha krásně přilne k tomu povrchu. Dá se to jednoduše vysvětlit takto. Tady máme krásnou hladkou pohlednici z Elbrusu a tady máme skleničku. Jak vidíte, věci jsou hladké, ale nepřilnou k sobě. Ve chvíli ovšem, kdy vezmeme vodu, trochu vody na pohlednici a dáme, pohlednice přilne k povrchu. Stejným způsobem chloupky přilnou k povrchu. Takhle pavouk dokáže držet v mnoha případech až 50násobek své vlastní váhy proti gravitaci. Zároveň například mravenci nemají takové množství chloupků na svých nohou jako právě pavouci. Všem jde o to, že mají docela hladký povrch konce svých nohou a tam dokáží právě vyloučit onu tekutinu. Otázka je ta, jak se odlepí. No, odlepí se tak, že vlastně jejich noha se svým způsobem vytvaruje tak, aby neměla takový kontakt s povrchem, a v tu chvíli se krásně odlepí. Stejně jako sklenička se krásně odlepila, pokud jsem udělal tohle, ale bylo by mnohem těžší odlepit, pokud bych bral celým povrchem. Nějaký hmyz ovšem dokáže na konci svých skopul vytvářet lehký elektrický náboj negativní a tím přilnout k jiným molekulám. Což znamená, že oni nepotřebují žádnou tekutinu, která by jim k tomu pomáhala. Jde jenom o ten náboj, který vlastně to množství chloupků vytvoří a potom jednoduše přilnou. No a to je vlastně všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Pokud jste se dozvěděli něco nového, tak prosím sdílejte tohle video. Návrhy na další videa prosím nechávejte v komentářích. Zároveň bych vás chtěl upozornit na to, že mám krásná vědecké kladivo trika. Takže pokud chcete, abych měl prachy na fixy, tak si můžete jedno koupit. Ne, jenom za předpokladu, pokud si chcete jedno koupit, tak si jedno kupte. Ne proto, abych já měl peníze na fixy. Zatím se mějte a čau.